Martinou Kociánovou. Autor scénářů k filmu, které určitě znáte, autor divadelních her, které jste určitě někdy viděli nebo slyšeli, autor výroků a hlášek, které určitě používáte, mým dnešním hostem je Zdeněk Svirák. Zdeňku, naše dnešní vysílání se vysílá 1.6., což je tedy Mezinárodní den dětí. A já jsem si říkala, že si vás přeji na tento den právě proto, že vy jste toho pro děti udělal tolik, že máte nárok tento den slavit. A navíc v jedné písni říkáte, pořád mám duši dítěte a říkají mi starý pane. A já si myslím, že vy si tu svou klukovskou duši opatrujete a hýčkáte. A já jsem tak